Jdeme na další zápas. Vyhráli jsme kosku, to se moc nestává. Tohle je taková divná ruka, ale máme ten magma dětí, který nám může odfiltrovat nepotřebné karty, takže bych asi nechal. Podem taky nechává. To je krásné. Temple of Mystery, to byl nějaký zvláštní deck. Bantů jsem zatím moc neviděl, abych řekl pravdu. Ale jako na téhle dvojici zatím jde hrát libovolná dvojbarva i trojbarva, takže zatím vůbec netušíme, proti čemu hrajeme. Dáme Swampík, aby jsme si mohli dát ten Magma Jet. A zbytečně se nekousali za dva. Pokud by soupeř dával třeba Voice, tak jako si tu synkopečku klidně dáme. A nic nehraje, tak si dáme Magma Jet do něj. To je to, o čem jsem mluvil, prostě občas si dá ten Magma Jet. Aby se vyfiltrovalo card draw. Tauxíska. Chceme Tauxízu? Já si myslím, že dost možná, jo? Takže bych to nechal v oboje. Tak a teď se pěkně podíváme, co oponent hraje. Může mít synkopečku za jedna. Takže je to tady, kousnem se nejdřív jednou za dva. A pak i po druhý za dva. Tomu se říká kombo. To je velice zajímavé. No skoro bych vzal tu synkopečku. To vypadá na turbofok. No, uvidíme, co nám oponent předvede. Turbofok jako by mohl mít win kondici, že by měl taky etlingy. Zní to docela pravděpodobně. V tom případě ten plán posílat magma jety do něj se zdá jako docela správná varianta. Ale musím říct, že teda i po té Tauxíze má teď dost času si nalízet, co potřebuje, protože my zatím nemáme žádného Planeswalkera, žádnou hrozbu. A řekl bych, že dost pravděpodobně v tom balíčku hraje oponent Revelace. Takže další magma dětí do soupeře. Chemistr. Toho bychom mohli zkusit protlačit. Jde o to, jestli nám přijde důležitější mít tu zemi na oportunitu. Ale já tam zkusím poslat chemistra. Oponent nekantruje, možná má vrata. A vlastně tohle je asi poslední možnost, kdy ty vrata proti nám taky použít. Je to tak. No, chtělo by to předtím líznout ještě Rakdos Return nebo další Tauxízu, aby jsme tu oportunitu dávali na jistotu. Oponent se chystá něco hrát.
Co by tam mohl mít Elspetku? Děje se. No, zkusíme mu dát synkopačku. Protože Jay se tam tak nějak nechcem. A zadařilo se. Ale bohužel nemáme žádný follow-up. No, tak aspoň jsme lízli rale. Když teď jsme se zatapovali, jestli dá oponent Etelinga nebo Elspetku, tak bude mít dost co dělat. No, je to jenom revelace za 3, to je OK. Za 4, pardon. No, mám takový tušení, že tohle může být dost pomalá hra. Tauxíze, to je docela dobrý dron. Takže oponent. Tam má spoustu blbostí, no musíme tu revelaci. Má tam bohužel planar cleansing na Ralzareka. Co naděláme? Mountain určitě nechcem. Antapneme se a to je všecko. Ale jsem si skoro jistý, že oponent tam bude Elspetku někde v deku mít. Divinace je OK. No, my nebudeme dělat nic zatím, budeme se snažit asi dát tu ralovou ultimátku a pak uvidíme. Chtělo by to líznout něco jako Jace nebo Fakta. Skrá je vždycky fajn, vidíte prostě, o kolik jsou tyhle země lepší než jakýkoliv jiný duály. Anger nechcem v žádném případě. Jasný. Tohle vypadá jako band, který se prostě asi snaží zabít Jace samou ultimátkou. Dřív se to hrálo s Tamio. Ale podle mě tam musí mít něco dalšího. Etherlinga nebo Elspetku. Má tam synkopate za 3, což dopletíme. Zkusil bych mu to skantrovat. Podařilo se. Steven nechceme. Rakdos Return. No tak dám tu ultimátku.
Nic, nic, nic. Dvě extra kola. První extra kolo. Asi se budu snažit dát ten Rakdos Return teďko. Má tam pořád synkopačku za tři. Takže si necháme tři a dáme Rakdos Return za šest. Jasný, nedostane to za nic, ale zahodíme mu celou ruku. Což byly samý mlhy, takže vůbec to nemělo moc žádný vliv. No už bychom jako pomalu mohli něco líznout. Co si budem povídat? Steven, není to, co jsme potřebovali. Etherlink, Fakta, Jace, cokoliv. A bohužel je to oponent, kdo si něco líznul. A bohužel si lízne revelaci. No, stane se. Takže jsme zase tam, kde jsme byli. Read Bones, to je parádní draw. No, Dissolve je asi lepší než nic. S tým Augury. Jsme taky dost v pohodě, hlavně když je oponent zatapovaný. A máme tam Rakdos Return, který si asi chceme vzít určitě. Takže si nemyslím, že nám ho oponent dá. To je jasný, jak do sretu nedostaneme. A Etherlink furt nepřichází. Nepřichází ani Jace. Nemyslím si, že chcem hrát teď fakta, chcem si spíš nechávat na kantřík. Oponent asi hledá counter nebo revelaci nebo něco.
Je tam Jace i Etherling. No. Tomu říkám dobrý fakta. Je to naprosto jasný. Jdeme to, jestli má oponent dva country, což si myslím, že je velice nepravděpodobný. Šest man na Etherlinga. Vyložíme manu, aby jsme měli víc, kdyby měl synkopejt, i když ta nás asi dostane tak jako tak. A myslím si, že jakmile rezolvneme Etherlinga, tak je konec hry. I když oponent může teda dost dlouho zdržovat, má tam asi kotel mlh na ruce, odhaduju. Jasnačka. Takže si dáme zemi a necháme oponenta hrát. V hrobě má jenom jednu revelaci, zatím je to tak. Evoluce si myslím, že tohle nepotřebujeme counterovat. Jediný, co teď potřebujeme counterovat, je revelace, si myslím. Okay. Máme 19 karet v knihovně. Možná, že to za chvíli bude trošku limitující faktor. Jestli si dá oponent fakta, tak to nám taky nevadí. Tohle je docela zajímavý. Riot Control, o ten se vůbec nebudem starat, ale asi mu dáme, asi to rozdělíme takhle. Rakdos Return z vršku by byl naprosto úžasný. Tak dílčí úspěch, sejmuli jsme Jayce. Si nejsem jistý, jestli už nemáme oba Rakdos Returny v hrobě. No, bohužel máme. V balíčku už prakticky není vůbec nic relevantního v tuhle chvíli. Což je trošku smutný, mám takový pocit totiž, že dolížím.
oponent ještě nehrál žádnou revelaci teďko, takže si myslím, že určitě má na ruce. Máme na ruce plno karet, který nám jsou k ničemu. Budeme muset Poseidon dost překopat. Oponent si teď může dovolit už nechávat Etherlinga do sebe. Teď bych řekl, že bude zkoušet nějakou revelaci na konci. Sandskatter naprosto k ničemu. Stejně jako celý zbytek našeho balíčku. Bude revelace za 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Tak jenom za decentních 10. No, myslím si, že asi bychom měli vzdát, že to nedáme. Že bychom postupem času prostě dolízali.